Máme tady první kurzisty, budeme káčet. Šmejdi, kdo nebude dělat pořádnej bordel, tak s náma rovnic nejde, to jasný, máte ty klíče někdo? Klíče! Velký malý tu přišel. Hygiena v občanku a problém, no. Hej. Nemám slov, kolik mě Spí, vyšla, nejde, nespí, našla, půjde, zaspí. Zajíc skáče, hopí přes pole a přes hopí. Děláte srnca? Jak děláte srnca? Nesmetaně. A zajíček svěja se sedí sám. Velký ranouky, prosím se. Přes zelenou louku šel za ním myslivec, svého na klobouku. Pejsku náš, co dělá? Se sestrou, tady máme jednu speciální prasárničku, jo? Sestrou, Prosím, kde další? První to. Pěkně. Tak můžeš jít. A já mám taky? Ne, ty budeš jít celý. Yeah!